Jde jí. Kdyby si zamknul to, co máš zamknout, tak to musím. Vážené dámy, vážení pánové, milí spoluobčané, dovolte mi, abych vás jménem zastupitelstva obce Olomnice i jménem svým přivítal na olomnických staročeských májích. V letošním roce jsme se rozhodli tuto krásnou tradici v naší obci téměř po 21 letech obnovit a jsem moc rád, že jste se tady sešli v tak hojném počtu a přišli jste tento náš nápad podpořit. Vážíme si toho a pevně věříme, že na dnešní odpolední a možná i večerní program bude řada z vás ještě dlouho v dobrém vzpomínat. A nyní mi dovolte, abych vás krátkosti seznámil s programem dnešního odpoledne. Olomnické staročeské máje zahájí děti ze základní školy ve Satině, kteří si pro nás připravili krásné stylové taneční vystoupení. Poté bude zahájen tradiční průvod obcí s konským střežením v čele. Při tomto průvodu budou místní mládenci vyzývat olomnická svobodná děvčata k tanci. Trasa je předem naplánována tak, aby tento průvod skončil v ulici v Zahradách, kde na místním sokoláku proběhne slosování výherce Májky neboli krále. Po vylosování vítěze místní mladíci Májku porazí a odnesou i s výhercem domů. Tady končí odpolední program dnešních staročeských májí a plynule naváže večerní program v podobě májové taneční zábavy s bohatou tombolou. Při této příležitosti bych velmi rád poděkoval sponzorům dnešní akce, kteří výraznou měrou přispěli k tomu, že jsme se mohli že jsme mohli pro vás tuto nádhernou a dlouho opomíjenou tradici v naší obci obnovit. A nyní už nezbývá nic jiného, než vám popřát krásnou zábavu a pěkný zbytek sobotního dne. Děkujeme. A nyní zmiňované taneční vystoupení dětí ze základní školy ve Svatině.
Takže děkujeme dětem ze základní školy Slatina i celému učitelskému sboru za nádherné taneční vystoupení. A než se ještě rozejdete, Hey!
les. No tak to jak můžou, pak bych to nebyli hrát. Thank you.
Thank you.
Tě vypadá tuška z toho ucha. Ale musel jsi to takhle pomalinko. Takže jsme na Moravě. Jo. Hned je vidět, že chodí na to cvičení, že jo? Hned je vidět, že chodí na to cvičení. Teď škoda, dobře. Ano, já jsem ji tam taky měla všude, až jsem jak to říkala, takhle smůrky a ona to zvenklo, no. Ale tam je normálně, myslím, já to nám je velká. A je to tam takhle strčený, co tam mám, kde je ten pomník, je, tak za tím tam je takový čo. Thank you.
Ale jdeme, už máme výkon. Chodí po tady, se ti to jinak půjde. Já ji tady vidím, ale nevím, kdo to je.
koupaní lidi. To je nejhorší, že se to vidí. Ne, ne, ne. A zrovna říká, že to je to vládní hloko. Už nehrajeme, dále muziky, ne? Začnu. Zase hrá melodie, co? Já říkám, že nemám hudební slyšet, tak mě to je to. No, ale stejně, je taky utahaný, hrozně Thank you.